Dámy a páni, já vás vítám u druhého pokračování, přetáčím to. Jestli máte o to zájem, anebo ne. Takže. Děkuji moc krát předem za vaše komentáře. Jo, de patrola. Vojáku, nebylo to tak akční. Já to pustím. Hatch open! We made it. We made it. You see? I told you we'd make it, Wyatt. Je, tam chci. Dar si a matička zem. Minový pole. There we were. Bad company. We were here in Russian territory to back up a U.S. counterintelligence operation. A simple support mission, they said. Nothing's ever really that simple, though. Is it? I can't believe you're leading us through another minefield, Haggett. You all are some stupid people. Hey, they're forming down there. Marlow. How much time? Handoff's in 5. No problem. We're there in 3. GPS is getting no strikes on our guy down there. Are you sure he's here, Sarge? Yeah, if HQ didn't fuck us with old intel. What are the odds of that? Whatever. We're almost clear. Handy up. Vacha, vole. Vojce. That was fucking magic, Sarge. You got my back for real. You don't die on my last mission. Marlo, you got a point. Our guy's gonna be out there all alone if we don't hurry up. Let's go. Jo, to je to pak ten únik. Únik z hor. Tady bude veselo, tady jezdí tank. Už si vzpomínám. Tak jo. Takže, termovizi nemám. Let's go. Na ty roky, že ta hra je stará, tak vypadá velice dobře v tom engineu. Teďka budu slaňovat, nebo ne? Wait. Patrol. On my go. Jo, jde patrola. Já je chci zabít. Vy jste ale děvi, vy jste mi nenechali ani kousnout. Ach jo. A, pumpa. Ta se bude hodit tady. Nebo vrhač granátu. Já nevím, co si vzít. Zkusím to zpumpovat, když tak...
Ne. Když tohle má delší scope, nebudu to zdržovat, že jo? Jo, tak, tak to si nechám. Jak jsem to udělal takhle. Ovládání trošku vám, když to hrajete poprvé, tak vás může zlobit, tak je dobré si to poladit. A tohle je v Battlefield jedničce. Ty nový. No jo. Oh shit. That's our agent. My scope. Archangel, this is Bravo 2. I got eyes on vehicle and possible HVT subject. Copy that, too. No. No. Oh, shit. You fucking... Archangel, requesting kill on subject ASAP. Sarge? Archangel, he's mobile. Bravo 2 actual, hold your fire. Hold your fire. I had him. We let that piece of shit go. You ain't got shit on no one unless I say you do. Simmer the fuck down. Your time will come. Archangel, subject is gone. Vehicle is still present. Bravo 2 Actual, the town has been declared hostile. Secure the vehicle. That's a solid copy, Archangel. Out. You heard the man. Okay, we're unfucking this situation ourselves. Wouldn't need to if we took the shot. Just move. Můžu jít jinudy. Ne, to je škody. OK, Bravo 2, you are weapons free. Assault through to the target vehicle. Jo, ono to jich tady pár jakože bude. Tá, tak chtěl. No, pojď. Jo, to je naživu ještě. Okej. Okay. No je to ještě naživu. Okej, okay, Bravo 2, you are weapons free. Assault through to the target vehicle. No, to tam vyhodím. To schovám. Musím se někam ale schovat. To tady něco jede. A já to nejsem. Trojku, jo. No, dostal, dostal, tak ho dělej, už tě zničil. Jo, fajn. Nemusíte dávat trojku. Nemůžu utíkat. Co? Počkat, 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 hoši. Zalez tam. Vždycky musí svědět nos. To je taky otravný. A je hezky, já tu zůstanu. Jep! To nejde proskočit. To je škody. Takže 3, 2. Ne. 3, 2, 1. Cich. Tak, pokračuju, já jsem musel odskočit. Ale vy jste to nepoznali. Dej toho šupáka a tamhle. Já se tam chci dostat s brokou. Trošku běhá jako nějak zvláště, no. Jsem tady. Nebo ne? To nejde otevřít. A brokovnice má grády teda. A on taky. Já ne... On má červenou čepičku a nebyl vidět. Červená čepice. Čepice. 3, 2, 1. Tak. A jedem. Thank you.
Ty vole. Ty ho nezničili, ani já. Dobré, tak to vezmeme někdy. Cesta do Říma nevede jenom rovně. Pauza. Tři, dva, jedna, tohle co to je? Je. Yeah. Hej, nějak nemůžu najít, vážení. Co? Granát, ano. Přesně. Ten druhej tam není. Pojďte, ať ten za něco zase stojí. Vám, že jim to tam bude stačit. Jo, nalevo někde je. Vystrč tu hlavu. Okno. Je, ty jsi mě sundal předtím ještě. Řekni. Já chci jít dopředu, ne se tady držet. Nemám čas, abych dlouho střílel. Dětku! Tak, paráda. Přede mnou je další. Jej! To byl granát. Nejspíš. Další dva. Ale nevidím je. A tamhle. Ježišmarja, hoši. Chci jinou zbraň. Tohle je shit. Mrtvej, aspoň doufám, nebo vstane znova. Ty vole! Pojď! Já jsem si měl vzít tamto, co oni měli. Kde máš granát? Ne, autobusáci jsou otravní v dnešní době. A tohle si můžu vzít. To se možná bude hodit. Ahoj. Dobrý, tady jsem sebral, možná. Nejdou otevírat dveře, to je škoda. Tohle bych neřekl, že bude z betonu. Počkej si, přebijím. A další. Takže bych mu tam šoupnul jedno gečko, ale čím to bylo? Vyskoč tam! Jajk! Hele. Kde byla ta broka? To jo, teďka tady ten pitomej tank. Oni stejně stačí se slíst. Co to je? Ten binec není vidět, vážení. Dobrý, chce být. Máš co? Aha, nemáš. To je dost pitomý. A jestli musím dávat majzla. Protože ono jich tady je docela dost a ten tank je na, jako je napřed.
Hej, on to nestačilo hodit do prčic. Jelej za les. Uj. Nerad chodím pospátku. Má někdo brokovnici? Ha, tak pěkně to odložím, odpočím si. Kde seš? Vždycko? No neřekl bych. A už jede. Jo. No, teďka ho musím označit. Na prdel. Na můj zadek. To mám podržet. Jste se tu vzali. Trošku okolo. Ty kráso. Okay, hold, Bionicle nebo... Ty vole, čím to je? Objekty, sorry, pauza. VSAD. Train control space, to nechci. B, tu nemaj. Laser pětkou. Alright, Bravo 2, air support is online. You need to designate the enemy vehicle manually. Saying again, you need to designate the enemy vehicle manually. Designate the target. Tak ho označ. Letěj. Jo, už vypadá, že letěj. Můžu ještě náboje, to proto tady pobíhám jak králek, vystřel. Ok, tohle asi si vezme Massimo. No, a já si vzpomínám, když jsem to hrál, tak jsem tady všechny pozabíjel, kromě toho tanku, jo. Tady by mohli být chalani, taky nejsou. Kdyby bombardovali. A to ještě není všechno. MG in that house. No a vám to zničíme. Oh. Tady odsaď přijedou, ne? Myslím, nebo to bylo jinudy. Jejich odkaď jsem to chytal. Bez umírání by to přece nešlo, i když to jde, jo. Tak jim tam pošlem a jestli se trefím. Je to další. Jdi! Jsem dezorientován. Dobrý. Tak tenhle mě zabil, okej. Okay. Ono to musí ne... Oh, já jsem tu projec. Yes. Nelezte mi tam hoši, no. Je mi tam kačer Donald, nebo vás. Uuu.
20 minut, to se mi to nějak protáhlo. Počkat, počkat, můžu se ještě vrátit, že jo? No, asi ne. A nebo mě to vezme jako dezerci. Že ty zbraně tu nejspíš nebudu. Ne, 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 to je zbytečný. Tam, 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 tam. Zkusím vzít tudy. Ne, to mě to nepustí. Tak, přebijem a zabijem. Zastřelíme je. Tak potřeba na vyšší místo. No, hodně hoši. Já vím, že se to dá i částečně nějak obejít. Jo. Ale bacha na sud, ty vole. Hop. A jsem vevnitř. Dobrý, tam bude další tank, ne? Radši pro jistotu. Tam je kulomet. Jo, jak to tohle sundám. Možná takhle. Já jsem se netrefil. Ježiš, oni mě dají přes bok, no. Už se nedaří, co uvařit se má. Pojď už. No, se dají chytit ty jinudy. Jsem nečekal. Dělej přebyt to, ty. Občas tady vaděj. Zabije granátem. Pěkně prostřelený sloup. Byl ze dřeva vůbec. Jo. Takže je to reál. Oni přijeli jinudy a přijela jenom jedna. Mají přijet dvě, ne? Když... nevím. Okej. Okay. Tohle nechci, tohle chci. Tohle si vezmem. Hoši, neměli jste něco lepší, jo. Tak, teď už o mě vědí. Ty lepší zbraně. Já zkusím napadnout ze zadu, snad se mi to podaří. Napad. Já mu to nic neudělám. To tam je jeden někde. Ty vole, granát, pojď. Co si dělejte, ale... What? A to zase schytal. Něco velký, těžký, jo. Tam tak čmudí, že není vidět. Oh, baráky dneska nic nevydrží, vážení. Ten je náš.
Pojď, nebo tady zdechnu. By měl být mrtvej, ale nevím. To nebouchne. Kam nevidím. To odkáď. Dělej. Ha! Fajn. Mějte se hoši, počkat. Teď by se mi hodila Betty. Double. A už nás nedojede. Co to tam je? Jo, počkat. Tohle musím vyhazovat. Dělej! Nějaká jednoduchá toto. Já vím, že to stoupání do hor stálo dost. Hej, pojď poslední. Dobrý, stačilo, když je to nakoplo. Kde je zbytek? Ne, my jsme za to zapadli. Oho, ši, dobře. Nevím, jestli to bylo od toho granátu, co jsem vystřelil. A nebo od toho auta, ale asi od toho auta. Tak krásně, a my jedeme autem. To co? Jo, já si trču. Jde vám sundat jak, tyjo. Hotovo. Y'all still with me? Pax? Yeah. Sweetwater. Co pak to tady máme? Radioaktivní odpad nebo bomba? Whoa. Now this is interesting. It's a fake, what you found. Fake, sir? A dummy. We think it's a dry run. For what exactly, sir? They're building a weapon. What we know about it so far scares the shit out of us. What we don't know scares us a lot more. Takže, vážení a milí, já se s váma tady rozloučím. A zase příště. Doufám, že se vám tyto díly líbí, když jsou třeba kratší nebo delší. A že na ně musíte déle čekat. Moc krát děkuju za vaši podporu. A zase příště. Next thing we knew, we were over South America, courtesy of an agency we couldn't officially name, working for a guy who sent units like ours to early graves every day. Technically,